Bambus, vítám vás u nového videa. Ano, takže vítám vás na novém privátním serveru, protože teď jsem jak si chuť točit šejka, takže točím, co jde, všechno, co natočím, vidíte, privátní server funguje, je to fajný, možná dám popisek, teda prdinec popisek, to link do popisku videa, když ty nás znáte, si to chcete říct, jak je to maďarský server, počkejte, já vám to najdu, lamitko.sfgame.eu, abyste tak věděli, takže když tak si to zapamatujte a můžeme si do toho vrnout. Toto je jen taková ukázka postavy, že vlastně tento server, že to funguje jak normální shake. Sbíráte tady klíče, a máte tady na začátku 1000 hub, teď vidíte, že mám asi 10 000 hub, jo. Takže to je v celku fajnové. Vlastně postupem se přidávají houby. Každou půl hodinku nebo hodinku se vám přidávají houby. A tím pádem třeba když tady den nejste, tak máte za den 5000 hub. Zpátky, kdybyste neměli nic. Já jsem tady teďka už 2 dny nehrál, protože jak už jsem v minulém díle v prvním takovém ukázce postavy na normálním světě, jak jsem ukazoval tuto postavu, Kruplu, tak to určitě nezapomeňte hodit like na ten video. Budu rád. A překlikám sem a vlastně tady teď nehraju, protože hraju na tomto. Takže tak, podíváme se do zbrojky. Ale pochybí, co nám chybí, já nemám elík. Tak honem protočit elíky. Elíky tady fungují, cože? Elíky fungují. Elíko, dívejte se na ten luxusní triple. Já vyhodím to tam. Nebo ne, já to vyhodím. Jaký triplín. Elíky fungují. No, jsem tady skoro plno vybavený, takže parádis. Stojí to tady 5 hubek. Toto video dneska nebude až takové dlouhé, jestli to máme 5 minut, tak možná nebudu natáčení. Je to jako 3 minutky. A to za chvíli končím, protože to potřebuji doladit, jestli nevím, jestli tam nadám song do taky. To je prostě taková postava, jo, mám tady epiky, prostě jako normální privát, a myslím, arenku. Prostě tady skáče arena level 1. Klikát si to, hodit si tady quest. Přeskočíme na questo. Šupí to questo. Klikneme si tady tam. Ne, to je nic. No, vidíte, to je na nic. Prostě jsem tady lamer, nebo nelamer, ale to je také všechno, jsem byl sice 260. Oni mám takové věci, prostě, jak znáte priváty, no, taky. Ale to už osobně moc nehraju. A toto bude asi takové ukázky privátu. Všechno, ukázka privátu je úspěšně dokodána, takže u dalšího ukázky nebo let's playe jsem se hned postaví. Budu rád za každý like, komentář, odběr, za sledovanost, mě bude sledovat někdo, teda pár aspoň doufám. Takže to bude z dnešního ukázky všechno a u dalšího dílu nebo u další, já nevím, vlastně let's playe, gameplaye, vlogu a nevím co, challenge, se těším já u hra a zatím čusa!